Agenci Unijní Arnika a Přírodovědecké fakulty Ostravské univerzity, konkrétně Fakulty fyzické geografie a geoekologie. Dnes se budeme zabývat tématem alejí, mapováním alejí, cyklistickým průvodcem po alejích Moravy a Slezska. A proč jsme na Ostravské univerzitě o tom? Protože Ostravská univerzita velmi významně pomohla při mapování, takže já v tuto chvíli poprosím děkana Přírodovědecké fakulty o pár úvodních slov. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem velmi rád, že jste si udělali čas a že jste přišli k nám na Přírodovědeckou fakultu. Já myslím si, že vzájemnou spoluprací vznikl velmi zajímavý materiál a to došlo k tomu, že tedy byly zmapovány aleje ve třech krajích Moravy a Slezska. Je to v podstatě prvotní projekt, nebo pilotní projekt tohoto typu. A já jsem velmi rád, že kolegové z fakulty fyzické geografie a geoekologie se toho úkolu ujali. A to nejenom v té části vlastního mapování, kdy se podařilo propojit výuku s tím, že studenti participovali na mapování těch alejí, ale vznikla i velice důležitá věc, a to metodika, jakým způsobem aleje mapovat. Já doufám, že ta metodika se stane jakýmsi návodem i pro další kraje České republice. Naše katedra garantuje několik oborů, s níž tématem nejvíc souvisí obor fyzická geografie a geoekologie a ochrana a tvorba krajiny. Čili jasné, že to krajinou se zabýváme z různých hledisek. A už v dřívejších dobách jsme se zabývali mapováním jednotlivých prvků, včetně alejí. Ale až ve spolupráci s Arnikou, v podstatě před dvěma lety, jsme začali celoplošně mapovat Moravskoslezský kraj. To mapování se účastnili studenti v rámci svých bakalářských nebo diplomových prací a samozřejmě pak ve spolupráci s pedagogy vznikla výsledná databáze. Kdo by tuto databázi měl využívat, pro koho speciálně jsme ji dělali? V první řadě jsme mysleli na správce alejí. To jsou většinou tedy úředníci, silničáři, ale i třeba zemědělci soukromí. Předpokládáme, že tyto údaje budou moci využít hlavně při strategii a při plánování. Při plánování zdrojů finančních na obnovu a udržbu alejí. My jsme se inspirovali aktivitou našich německých kolegů, kde v této oblasti jsou poměrně dál a kde již existuje takzvaná Deutsche Alleenstraße, která vlastně spojuje německé země až nahoře od Rujány a tadyhle dolů po Konstancu. Takže si myslím, že to všechno nám může dát určitou naději, že aleje české a moravské krajině mají svou budoucnost.